Ahoj všem příznivcům LC modelů, dneska pro vás mám horkou novinku od DF Models. Jedná se o autička 4x4 kategorie Crawler. Autička typu Crawler jsou autička určené do nejtěžšího terénu. To znamená, ty autička mají pohon 4x4, všech 4 kol, a dále mají podvozek, který je perfektně přizpůsobitelný nejtěžšímu terénu, to znamená, je tady obrovský výkyv té přední a zadní nápravy. Díky tomu ta autička zdolává obrovské překážky, dokonce má sílu na to, aby i překonalo vlastně výjezd na nějaký kolmý pangate nebo nějakou kolmou překážku, řekněme do velikosti 10 až 15 cm. V balení naleznete kompletní příslušenství, to znamená, je tam jak model auta, tak vysílače, je tam nabíjecí baterie do toho autička NIMH 800 mA a je tam i nabíječka. Doba jízdy u těch autiček je různá, záleží hodně na stylu jízdy, na tom, jestli ta baterie už je vícekrát používaná, je jakoby rozhýbaná, ale dá se říct, že průměrná doba jízdy je zhruba půl hodiny. Tou přiloženou nabíječkou, která je v balení, tak se bude ta baterie nabíjet 2 až 3 hodiny. Samozřejmě dá se dokoupit silnější nabíječka, kterou ta autíčko bude nabité, řekněme, do půl hodiny. Vysílač funguje na Wi-Fi 2,4 GHz, to znamená, může společně jezdit neomezené množství autiček, to autičko se vždycky spáruje s tím vysílačem pod unikátním kódem a už to nelze ničím zarušit. Další věc důležitá je, že to autičko má proporcionální ovládání, to znamená, tak jak zatáčím pomalu volantem, zatáčím i pomalu kola, to samé platí i při rozjezdu, jestliže chci jet pomalu, stačí pouze lehce zmačknout plyn na vysílači a můžu zrychlovat plynul až do maximální rychlosti. Na vysílači máme hlavní spínač, kterým zapnu vysílač. Dále zde máme přepínač Fast Slow. Tento přepínač slouží k tomu, jestli chcete jezdit s tím modelem rychle, anebo pomalu v těžším terénu, anebo pro menší děti. Dále je na vysílači potenciometr, kterým já si seřídím to, aby pokud nezatáčím a jedu, tak aby to autíčko mi jelo rovně, udržovalo mi rovný směr a nikam mi neuhybalo. Kategorie Crawler, to znamená kategorie aut, které jsou určeny do těžkého terénu a jezdí pomalu, jsou za poslední rok se dostali velice do obliby, hlavně z toho důvodu, že přichází k nám hodně zákazníků, kteří se ptají, chtěli bychom něco pro menší dítě, aby to jezdilo pomalu, aby to hnedka nerozbil, ale aby s tím mohl jezdit po zahradě nebo i v těžším terénu, aby se s tím mohl prostě jednoduše vyblbnout. Proto vlastně ty Crawlery momentálně zažívají takový boom, těch autíček je na trhu čím dál víc. A vlastně tenhle ten model, který my tady dneska přinášíme, tak má vlastně výbavu profesionálních aut, to znamená proporcionální řízení, Wi-Fi vysílač, proporcionální jízdu samozřejmě, nabíjecí baterii, akupák, všechno je v balení. A v podstatě ta cena za ten Crawler s takovouhle výbavou je momentálně úplně nejnižší na trhu, respektive nejvýhodnější. Bezvadné taky je, že model je waterproof, je tady odolný proti stříkající vodě. Díky tomu se ten model dá použít i v trošičku horším počasí, není samozřejmě určený do toho, aby se projíždělo skrz vodu, pod vodou a podobně, ale je určený i do sněhu, to dneska budeme tady jezdit ve sněhu, protože napadl pevný sníh. No a zároveň samozřejmě může projet nějakou kaluží, ta voda se samozřejmě vždycky někam trošičku dostane, ale ten model je zakapslený, ty převody a ty motory jsou kompletně zavřené, takže nemělo by se stát to, že pokud tady neprojedete vyloženě kaluží, která bude sahat až po polovinu toho auta, tak se tomu autíčku nic by nemělo stát. Děkuji za zhlédnutí videa, my si jdeme zajezdit a doufám, že se přidáte k nám.